Čau tady Frýskut, vítám vás u tohoto dalšího videa a dnešní video bude po dlouhé době zase vlog z mýho dne. Jak říká David Mrázek, bude to daily vlog, nebude to vlog, jakože budu dělat každý den vlogy, ale prostě to bude vlog z mýho dne, takže daily vlog, yes. Za tu dobu, co jsem nenatočil takovýhle vlog vlastně z mýho dne, tak se toho dost změnilo, i když to nebylo tak dávno. Změnilo se například to, že jsem přestal úplně pít. Změnilo se to, že jsem přestal jíst fast foody, sladký věci a začal jsem pít jenom vodu. To bych mohl dát jako třetí bod. A jako čtvrtý bod, že jsem začal posilovat, a jako pátý bod, že mám trenéra a mám dokonce i sponzora na suplementy FitPro, fit-pro.cz. Podívejte se do popisku, máte na ně odkaz a když si budete chtít něco koupit, tak tam dáte kód FREESCOOT a budete mít 15% slevu, což je úplně super. V popisku máte taky odkaz na Instagram na Martina, Marten The Barbarians. Je to vlastně spoluzakladatel Barbaru, určitě znáte od Bena Kristova, s kterým vlastně tady ty Barbary založil. A ten mě vlastně trénuje, takže taky si můžete podívat do popisku. Co se změnilo, tak je to, že se fakt snažím dodržovat normálně i stravu. Tady to je část Lukase, tady to je část moje. Beru kreatin, mám tady BCAčka, mám tady Profimas, což je vlastně protein s gainerem, který si dávám vždycky po tréninku a ráno. Pak mám tady samotný proteiny, který si dávám spíš na noc nebo během dne. Samozřejmě k tomu jsou i pre-workouty, který mám a ty mám jakoby v baťohu nahoře. Používám teďka dokonce jim i hořčík, který tady momentálně není, ten mám taky nějak nahoře, protože mám křeče ve svalech, takže abych neměl křeče. To byl jen takový úvod a co se dneska bude dít, tak je to, že právě teďka už je asi tak plus minus 2 hodiny. Já jsem stával v 11, najedl jsem se, dal jsem si 5 vajec, k tomu rýžový chlebíčky s tvarohem a zeleninu a teďka je čas na to, abych si vlastně udělal jídlo, jelikož tady už není žádný maso, protože jsem všechno už sežral anebo jsme všechno už ugrilovali, tak se jdu do Europarku na koloběžce a plus koupím vlastně nějaký maso a asi něco k tomu, nějakou zeleninu navíc nebo ještě nějaký tvarhoj, protože to fakt myslím vážně a napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že to třeba vydržím a že se fakt změním. Momentálně mám 79 kg plus minus, je to furt jako dolů nahoru, jelikož piju denně třeba 4 litry vody. Tak jsem zvědavý, jak se změním, mám fotky, když jsem začal cvičit, mám míry, jakoby, když jsem začal cvičit, tak uvidíme, jak to bude postupovat. Momentálně tady nabíjím ovladač a baterii na dron, tak určitě tady se mnou zůstaňte, protože dneska půjdeme i dronit. Tak jo, jsem před Europarkem, což je ode mě jakoby pěšky cca 15 až 20 minut. Na koloběžce, benzínový, jsem tady za 5 minut, úplně krásně, prostě po chodníku, nikoho jsem neomezil, nikoho jsem neohrozil. Já myslím, že v pohodě a jdeme se nakoupit nějaký maso, nějaký potraviny k tomu a pak uvařit. OK, mám nakoupíno. Ještě jsem si vzal ten baťoh na záda. Když nakoupil jsem toho víc, tak naštěstí jsem si vzal tu tašku. A já jdu, no, já to nějak převezu. Asi nebudu natáčet cestu domů, protože už je to zbytečný. Takže se uvidíme doma, až budu vařit. OK, přesunuli jsme se ven, kde mám tady drona Mavic Pro. A to si teďka připravíme, což je vlastně naprosto úplně jednoduchý, jelikož stačí dát takhle dolů křídla, sundat kryt a je to hotový. Tady je k tomu i ovladač, do kterého vlastně zapojíme telefon. Já mám takovou nevýhodu, jak mám Alcatel, tak ten má otočený port, že musím mít vlastní kabel, který je mega dlouhý, k tomu, abych to tam vůbec zapojil.
OK, my se přesuneme na pole a dáme si zadronit. Použil jsem teďka button na going home, což znamená vlastně, že ono se to automaticky vrátí vlastně na místo, odkud to přistalo, to plus minus tady. Teď se schválně vyzkoušíme, teďka to je plus minus nějak nade mnou. A teď to řekla going home. Z nějakého důvodu mi nefunguje kamera, přestalo to jakoby úplně to zaslo. Teď jsem nevěděl, co se děje, takže jsem to radši zmáčknu. Trošku tomu pomůžem. Při tom přistávání. Tamhle už to jede. OK, tak tady to bylo všechno pro toto video. Doufám, že se vám tady ten vlog možná krátký, možná dlouhý, netuším, líbil. Každopádně podívejte se i na můj Instagram, protože tam mám stories o tom, co třeba ten den dělám. Mám tam stories vlastně z tréninku s Martinem a celkově vlastně o mém životě. Takže se určitě na to podívejte. Locker. Jebe. Jako nečekal jsem, že tady vole na otevíračce Footlockeru bude prostě i Garyx. Jako fakt hustý. Napište mi do komentářů, jestli chcete ještě ukázat drona třeba na nějakých hezčích lokacích, jestli to můžu takhle říct. A video můžete sdílet, lajkovat, odebírat můj kanál a napište hlavně ten komentář. Já se vám loučím a peace vám, lidi. Thank you.